Tak přátelé, jak jste zvyklí, živí hosté u nás v Mixéru i při pondělku nechybí. Máme tady kapelu, která je normálně pětičlená. Dnes teda přijeli jenom ve třech, tak se nedivte, přijeli na motorce ze sidecaru, takže se jich víc nevešlo. Přijeli ze Slovenska, já vás tady zdravím, kapela Šleha. Ahoj. Čau tě. Tak kluci, vy jste relativně nováčci na hudební scéně, co se týká vaší kapely, jakože každý jste měli asi svůj projekt a jste zkušení muzikanti, tak přesto vaše kapela existuje od roku 2012. Jaký vlastně byl ten úplný začátek? Kdo to dal dohromady, podle čeho jste vybírali členy a na jaký hudební nástroj vůbec hrajete? Já jsem hlavní fundátor. Poznal jsem se s bubeníkem, s kterým jsem už roky fungoval v nějakých projektech, Peťo Midlo, bubeník. A chceli jsme dát dohromady nějakou rokovou zostavu, vypísali jsme konkurs na Facebooku. Některých jsme poznali aj osobně, ale zkrátka formou konkurzu jsme vyberali gitaristov. Že na Facebooku, když někdo napsal, tak se mohl klidně stát vaším členem. Ano, samozřejmě, jako bylo viacej adeptov na člena našej kapely, ale tak snažili jsme se vybrat to nejlepší. Tak teď už vybíráte jenom mažoretky, ne? No, muzika nie je šport, ale tak možno máš hrytky, neviem. Tanečničky určite. Takže jestli jsem to dobře pochopil, vy hrajete rockovou muziku, máte bubeníka, máte basu, máte kytaru, zpěv. Ano. Dvě kytary dokonce. No a co máte teda v plánu? Teď máme začátek rok 2013. Co vím, tak za chvíli si od vás pustíme single, který jste dali přednedávno dohromady a pro u nás tady v Mixeru bude mít vůbec premiéru. Ale chystáte i CDčko. Tak jak to vlastně vypadá s naším CDčkem? V jakém jste teďkom stádiu? Takže na CDčku bude nějakých 10-12 věcí. Budeme to nahrávat v Bratislave, v jednom studiu. Čo k tomu povedať ďalej, no bude to po slovensky, všetky pesničky budú po slovensky, snažíme sa hlavne, aby tí teda ľudia rozumeli tomu, o čom hráme, o čom spievam, takže tak zatiaľ. Dalo by sa říct, že ten single, ktorý sa ikom pustíme, je vôbec váš první, ako videoklip kapely Šleha? Single to nie je prvý, vlastne máme aj druhý single, ale toto je prvý videoklip. Dobrý, tak to sme chceli slyšet. Máme tedy první videoklip kapely Šleha, poďme do nej. Stačí, keď raz vylezú z úst nepekné slova a nie je kam úst. Do temných nocí smútok sa vkráda, v hlbokom tichu som sám. Je mi city of glass. Je mi to ľúto, vedieť tak naspäť vrátiť čas. Je mi to ľúto, v jasnej noci je nejasný strach. Dnes mi je ľúto, náš dom pokryl hustý mach. Zasial som zrno, vyrástol klas, potom ho zožal a rozdrvil v prach. Zo temných nocí smutok sa vkráda, ak môžeš prepáť. Je mi to ľúto,
temných nocí smútok sa vkráda. V hlbokom tichu som sám. Tak, videli sme v premiére první videoklip kapely Šleha, ktorá pochází ze Slovenska. Dneska k nám taky premiérově zavítala do mixeru. To je jenom na úvod, abyste věděli, oč tady běží. Ještě byste mohli představit jako celek vaší kapelu. Mě zajímalo, my jsme se tady povídali o jednotlivých členech, tak ještě můžeš to klidně popsat, jako kam směřujete, koho chcete zaujmout. Tak kam vlastně smerujeme, všelikde smerujeme, hlavně k dobrému pocitu. Uh-huh. Nech je to všetko v pohode, nech dobre hráme, ale teda, tak aby som predstavil kapelu, tak Lubo Mazák, gitarista, ja som druhý gitarista, Lukáš Piala, Juro Janček, spevák, Vládko Kubala, basgitarista a Peťo Mídlo hrá na bicích. Uh-huh. Jak to, kluci, teďko vypadá vůbec s koncerty? Vy se chystáte teda udělat CDčko, o kterém jsme slyšeli, že bude mít 10-12 tracků. Teďko jste v jakém stádu, jen tak kolik už písniček z toho máte udělaných? Zo 10. Nejakých 9-10 pesniček máme vlastných a zatiaľ to ešte doplňame nejakými dvoma, tromi prebratými vecami na koncertoch, ale postupne doplňame teda tie svoje veci. Keďže fungujeme necelý rok, tak ešte sme nestihli úplne dokončiť ten repertoár, takže sme to tak, zatiaľ takto kompenzovali. Uh-huh. Ale vy máte teda raketovou rýchlosť, pretože ja viem, že jeden váš videoklip už biežel na zahraničných hudebných televíziích, už ste v očku, což väčšinou sú už tie lidi, kteří, ja neviem, majú za sebou nejakú diskografii nebo minimálne nejaký prémiový CDčko nebo první CDčko. No a co plánujete na léto a co byste chtěli vlastně dosáhnout třeba už do konce roku? Dostali jsme pozvání na Malorku. Hezký. Mali bychom hrát v městském parku pod katedrálou. S tím, že město nám úplně hradí letenky, ubytování, jako jsme tam pozvatní hostia. A mali by sme tam aj natočiť nejaký duet s miestnym spevákom španielským, takže sa z toho možno vykluje nejaký slovensko-španielský hitík. Neviem. Máte docela zajímavé nabídky na to, jak ste tak ako rýchle na trhu. Šikovné manažerky asi. Tak, tak. A co plánujete vôbec ešte na léto? My jenom řekněte, máte nejaké koncerty? Máme uvidí vás tady niekto v Českej republice? A aj v Čechách asi nás uvidia, ale všetky koncerty máme na svojej stránke www.šleha.sk. Takže tam si môžete pozrieť všetky koncerty ešte na facebookovskej stránke. Tam to určite budeme aktualizovať, takže... Najbližší koncert, neviem, či môžeme spomenúť miesto, že kde môžeme. Je to klub U Očka. Zhodou okolností v Bratislave. V stredu všetkých pozývame o 21. hodine. A tu vás v Čechách najbližšie v júli by sme mali hrať v Olomouci, Olomovské dni. No vidíte, tak to jsou spíš takové jako otázky už z řady diváků, protože vy teď budete odesláni tady k nám na chat a můžete odepisovat, nebo respektive budeme rádi, když odepíšete na všechny dotazy. Většinou jsou tam dotazy jako, jestli máte rádi One Direction nebo Justina Biebera, co si myslím, že jste už znali v té hudbě, že máte svůj názor, tak samozřejmě už teď to můžete pálit skrz náš facebookový profil Mixéru. Jakoukoliv otázku na kapelu Šleha, třeba i jestli v Olomouci je to poslední koncert v tomto roce, nebo ne, protože kluci mezi tím můžou nastudovat další termíny. No a já vám tam mezi tím pošlu od Petra písničku, ten nám napsal SMSku, ahoj očko, chtěl by som, abyste pustili od kapely Nickelback Trying Not To Love You. Jasně, pouštíme, není problém, Peter, tak si to užij. Kapela Šleha je tady s náma stále v mixéru, no ale teď se s nima pomaličku budeme loučit, ale před jejich příchodem, teda odchodem nebo příchodem ven, kluci nám rozdají dvě DVDčka. Je na nich jejich nejaktuálnější single, který jste mohli vidět dnes v premiéře na obrazovkách Očka. No a kluci tady celou dobu byli na chatu a teď můžete vybrat teda dvě nejlepší otázky. Klidně můžete i říct, co vás zaskočilo, jestli tam byla nějaká fakt věc, na kterou jste neměli odpověď. Tak možná skoro podat tým. Tak tam bylo asi aj viacej takých věcí a už si teraz presne nepamätáme, ale teda prvou bychom chceli oceniť Natalii Kelblovou, a ktorá sa nás pýtala vlastne, že ako sme sa preslávili. A nám to prišlo trošku vtipné, lebo ešte nie sme až taký slávny, ale tak... Rozhodli, že je darujeme teda DVDčko. Ještě než vybereme druhýho výherce, tak Natálii jenom dodám, napiš nám na mixer@očko.tv tvou adresu, aby jsme věděli, kam máme posílat DVDčko. No a druhý? A druhá je Luca Homolková, která
nám písala, že chcela mať vždycky kapelu a že sa jej to zatiaľ nepodarilo nejak, tak aspoň takáto útecha zatiaľ, že dostane za to DVDčku. Takhle, tak jo, chtěla si kapelu a ve finále budeš mi dívko, to je dobrá náhrada, ne? Nech to neberie ako provokáciu, ale skôr ako inšpiráciu. Tak i ty, Lúco, prosím ťa, napiš na náš e-mail tvoju adresu. Klucino, my sa s váma učíme, díky moc za návštevu. Ďakujem. Kapela Šleha, ktorá už brzy bude mít nejaký koncert. My sme říkali v tom Olomouci, ešte nejaký iný termín máte? V stredu Bratislave, v klub u Očka. Jo. Teraz o 9. hodine. Takže když budete mít cestu na Slovensku, víte, kam máte zamířit. Inak váš web je jaký? Šleha.sk alebo Facebook Šleha Official. Tak jo. Všechno je jasný a my za chvíli pokračujeme dál. Tak volejte a pište.